Dobrý den. Tak dneska bych vám ráda pověděla něco o jizvách v obličeji a na hlavě. Proč je vlastně péče o jizvy na hlavě a v obličeji důležitá? Většinou jsou ty důvody dva, kvůli kterým pečujeme o tyto jizvy. A to jsou důvody jak zdravotní, tak estetické. Ty zdravotní důvody, jde nám vlastně o to předejít nebo léčit určité potíže nebo zdravotní problémy, které ta jizva způsobuje. Z těch nejčastějších zdravotních důvodů, které způsobuje jizva, buď to v obličeji, anebo na hlavě jako celku, jsou právě třeba bolesti hlavy. A jizva, je důležité si uvědomit, že jizva je taková tuší tkáň. Je to tkáň, která má za cíl vlastně zacelit určité místo, řeznou ránu nebo určité místo po operaci. A vlastně jako taková musí být hodně tuhá, aby opravdu tu ránu prostě uzavřela, krásně zahojila a nepřišla tam infekce a podobně. Takže ta jizva, jak má vlastně vypadat? Jizva, která je krásně a ideálně zhojená, je to většinou taková úzká čárka, bílá, která vlastně téměř ani není vidět, jenom když si opálíte třeba obličej, tak vlastně trošku vystoupí, protože ona ten pigment nemá, takže když máte opálený obličej, tak ta bílá jizvička může vystoupit. Tak, ta tuhost právě může způsobit různé, ona se stahuje, vlastně ta jizva se potom časem stahuje a může se stáhnout natolik, že vlastně začne tahat za určité vazy, kůži, fascii, vlastně za skalp a způsobí vlastně takovou změnu té pohyblivosti. To znamená změnu pohyblivosti kůže, podkoží, ale i třeba mimických svalů, fascií a podobně. Tady tahle ta změna pohyblivosti a tuhosti může po delší době působení zkrátka vyvolat ty bolesti hlavy. Když krásně tu jizvu opečujeme, tak pacient tyhle ty potíže ztrácí, což je vlastně velká paráda, protože to dramaticky zlepší kvalitu života našeho pacienta. Tak, to je jedna z možností, to znamená bolest hlavy. Ve své praxi se ale potkávám s jinýma věcma, například změna pohybu při žvíkání. To znamená, když mám jizvu někde tady, případně tady, tak vlastně tady v těchto oblastech máme žvíkací svaly. Pokud je jizva na jedné straně, vlastně ať už tady hlavy, obličeje, tak může dojít ke změně, a je hodně tuhá, tak může dojít ke změně žvíkání. Když žvíkáme, tak je hrozně důležitá vlastně symetrie toho pohybu. To znamená, aby při otevření úst, zavření úst, nám ta dolní čelist nešla šejdrem. To znamená, nešla někam do strany. To se může stát, ten pohyb může být i malý, ale jakmile je tam asymetrie, tak zhruba tady někde před ušním bolcem máme, když tam dáte prsty, otevřete, zavřete, tak tam cítíte pohyb vlastně toho kloubu. Tady máte čelistní kloub. A ta asymetrie může vyvolávat asymetrický tlak do toho čelistního kloubu a může jeden z těch kloubů, anebo oba dva, opotřebovávat.
Hrozí nám artróza toho čelistního kloubu, to je velmi nepříjemné onemocnění, bolestivé, strašně špatně se léčí, není to tak, jako že vyměníte koleno a nazdar zase běháte. Tohle je opravdu velmi problematický kloub. To znamená, opravdu ty jizvy vlastně v tom obličeji, v té části, kde jsou například žvíkací svaly, je opravdu docela důležité si ušetřit, obzvlášť pokud jsou tuhé, bolavé, nebo vypadají jsou fialové, tmavě růžové, nebo jsou tuhé, vystupují vlastně nad povrch, jsou to takové buštíky. Takže ty je docela důležité si ušetřit i vlastně jako prevence toho přetěžování toho kloubu. Dál vlastně i jak poznáme mnohdy přetížení toho čelistního kloubu je tak, že nás začne bolet ucho. Zajdeme na ORL a tam řeknou, ale tam nic není, žádný zánět, ucho je krásně čisté, žádný problém. Tak, jak jsem říkala, ten čelistní kloub je tady a opravdu z něho může bolet ucho a na ORL se vůbec nic nenajde. Jo? Takže vlastně bolesti vlastně v oblasti toho ucha mohou být způsobované právě nějakou jizvou, která třeba vede k asymetrii práce toho čelistního kloubu. Tak, další věc, která se může stát, je takzvaný tinnitus, neboli zvonění, pískání, šumění v jednom uchu anebo v obou. I tohle vlastně nějaké jizvy, které jsou vlastně v oblasti třeba krční páteře, hlavy nebo okolí toho ucha, mohou vlastně způsobovat. Dále jsem se potkala s tím, že jsem měla pacientku, která měla úraz vlastně tady na bradě a došlo ke změně artikulace, to znamená změně vyslovování hlásek. Ona si tady porušila sval a zároveň si porušila možná i trošku nerv. A když mluvila, tak vlastně tam nedocházelo k té symetrii té práce těch úst, takže tam došlo k tomu, že tady tohleto pracovalo asymetricky, takže třeba I a podobně vyslovovala ta pacientka špatně. Takže po nějakém úrazu vlastně v té obličejové části si můžete také jednoduše vyšetřit před zrcadlem, se podívat, jak vyslovujete nějak samohlásky, takže A, E, I, O, U, jestli je tam symetrie, nebo taky S, nebo M, jo, jestli je to všechno krásně symetricky pracuje. Jestli ne, rozhodně jizvu nebo ránu vlastně v tom obličeji ošetřete. Potom další místo, které je problematické, je vlastně okolí očí. Někdy vlastně nějaké úrazy vlastně v té části kolem oka můžou vést k asymetrii dovírání nebo špatnému dovírání toho oka. A to je opravdu potřeba také řešit a řešte to opravdu s fyzioterapeutem. Tak, ty další důvody, to jsou tak ty hlavní zdravotní důvody, ty další důvody mohou být důvody estetické, a to jsem mluvila jak o symetrii úst, tak o symetrii obličeje, ale ta jizva vlastně vyzrává až rok. Po roce by ta jizva měla být taková ta opravdu bílá nitka. Pokud je fialová, pokud je sytičervená ještě po roce, tak opravdu není dobře zhojená a je to znamení toho, že celou tu dobu ta jizva má nějaký problém. Případně, že ta jizva vlastně prominuje nad povrch toho obličeje. Tohle jsou přesně ty důvody, kterým chceme zabránit při té péči o jizvu. Tak.
Takže aby vlastně v tom obličeji ta jizva byla co nejnápadnější, aby byla tenionka, nevystupovala, aby byla hodně světlounka a krásně vlastně splynula s tím povrchem toho obličeje. Tak, dá se opečovat i jizva stará? Ano, dá. My tady v ordinaci pečujeme i o jizvy několik desítek let staré. A i tady můžeme výrazně zlepšit jak tu estetickou, tak tu zdravotní stránku. Co se dá změnit, když o jizvu budete pečovat? Dají se změnit všechny tyhle ty věci, o kterých já jsem se zmiňovala, ať už je to bolesti hlavy, bolesti kolem toho čelistního kloubu, ucha, ty estetické věci a podobně. Tak, co je důležité? Jinak pečujeme o jizvu, která je úplně čerstvá a jinak pečujeme o jizvu, která je stará. Úplně čerstvá jizva může mít ještě stehy v tu chvíli, ale většinou ji máme překrytou, neodděláváme, necháme to tak, ať tam nezavlečeme infekci. Když máme jizvu, už vlastně to krytí máme sundané a ještě jsou tam stroupky, už tehdy můžeme dávat na jizvu třeba laser, který výrazně pomáhá tomu hojení a vlastně v tom obličeji ten laser docela preferuju. Jakmile už vypadají stroupky, první věci, nikdy strupy nesundávejte, ani tím, že je rozmáčíte a budete do nich drbat. Nikdy tohleto nedělejte. Strupy nechte, ať odpadnou sami. Když máte tendenci si do nich joubat, tak je rozhodně lepší je přelepit, než si je rozškrábat a vlastně zvětšovat tu jizvu, případně si tam něco zanést, nějaký infekt, který bude hnisat a tím pádem se to zase prohnisá a udělá se tam větší jizva. Takže opravdu nechte to. Nic neuspěcháte. Maximálně tam jde dát laser, buď to v laser centru, anebo někde na nějaké fyzioterapii, kde laser mají terapeutický. Tak, jakmile vám vypadnou stroupky, už jemně a ta jizva je krásně zahojená, zacelená, nemokvá, nevytéká z ní nic, tak v tu chvíli o ní můžeme začít pečovat. Tohle je docela dobré, když u těch čerstvých jizev vás někdo na to zaučí, jde o lehké protahování v délce té jizvy, nikdy neroztahujte tu jizvu jakoby napříč, to znamená, abyste si udělali širší, můžete tam položit ruku a jemně masírovat, kroužit různými směry, pomalu. Ale jistě, jde nám o to, aby opravdu ta kůže a podkoží se nám krásně hýbala. Pokud je tam jakákoliv asymetrie v práci třeba toho čelistního kloubu anebo toho vyslovování hlásek, dovírání, tak rozhodně musíte na fyzioterapii. Starší jizvy, ty můžeme ošetřovat laserem taky, můžeme je ošetřovat rozhodně určitou masáží. Já vlastně ve svém kurzu, který je online, tak učím uvolňovat jizvy, učím 4 techniky vlastně práce s jizvou, učím to i laiky, ale i odborníky a je to super, funguje to fantasticky. Takže vždycky je super o tu svoji jizvu pečovat, abyste zabránili vzniku nějakých potíží anebo abyste si je vyřešili, vyléčili. Důležité je také vědět, co moje tělo má dáno do vínku. To znamená, docela v hojení jizev tady hraje roli genetika. To znamená, když se podíváte na všechny své jizvy a zjistíte, že jsou keloidní, tlusté, vystupují nad, tak rozhodně
si nenechte v obličeji vyřezávat nějaké znamínka, nenechte si dělat lifting toho obličeje, to znamená takovou tu operaci, kde vám natáhnou tu kůži, protože ta vaše genetika je prostě špatná, jizvy se vám nehojí dobře, někomu se neustále rozjíždějí, rozklebují ty jizvy, jsou široké a podobně. Takže tohleto opravdu si nenechejte dělat žádný estetický zákrok, protože ty jizvy nedopadnou dobře. Jo? Takže opravdu zhodnoťte ty své jizvy, jak vypadají, jestli je dobré anebo není dobré je si dělat vlastně v uvozovkách zbytečně jizvy další. Pozor na to, nejenom na znamenka, ale právě i nějaké ty korektivní jizvy nebo korektivní zásahy. Právě třeba u těch liftingů prostě toho obličeje jsem zažila, že vlastně pacientky část obličeje jim brní nebo nemají citlivost určité části obličeje, což teda vlastně ve finále potom je docela zbytečná komplikace. Tak jo, já moc děkuju za vaši pozornost a chtěla bych speciálně poděkovat Andreji Doležalové, která má kurz obličejové jógy a která vlastně po mně tohleto video chtěla a jsem moc ráda, že mě dokopala vlastně k tomu vám tohleto video udělat. Takže díky za to a ať je vám tohleto video k užitku. Mějte se hezky a pokud možno žádné jizvy. Nashledanou.